teďka chtěli pobavit o jeho vypadnutí. Pamatuješ si přesně, co si vařil, kámo, ten den? Jak to probíhalo, jak ses vyspal? A ten den byl úplně v celý. A pak vlastně tam celý jako v mlze a pak jenom vidím, že jsem se strašně jako zasek na tom čištění toho jehničího. Najednou mi říkají, že vlastně vůbec nemám čas. A celý se to nějak úplně, jsem to celý to žrádlo. Pak na konci nám ukázali, jak vypadá to Přemkovo žrádlo vlastně. A já jsem tam měl takový obrovskytičkama, ty vole. Nešťastný, vole, vypadnul jsem. A ty vole, druhý den se probudím. A nemám čich, ty vole? Jsem bez čichu v té soutěži, vole, s covidem. Ty a to, krávo. A řekl bys to? Já se pobleju, co to je, vole? A to bylo úplně zkažený, vole, to maslo, ty vole. To je nějaký divný, jak se do toho podívám a tam prostě jenom voda, protože jsem si tam zapomněl dát tvé kapsly do toho. Ale pej, ty vole, ale píše. A to je něčí jíst taky do... Nebo... To jsem taky, no, úplně, jo. Jsem se tam nějak zasek a jsem úplně jako to. A jako, to je úplně jedno. Tak dámy a pánové, hero. Naším hostem byl dneska Givi, Givinar Kříž, účastník reality show Masterchef. Dozvíme se, proč vypadl z Masterchefa. Jak to, že při Masterchefovi ztratil čich? Jak to, že pil vodu a myslel si, že pije kafe? Největší zážitek z Masterchefa, pozitivní i negativní. Proč nerad vaří sladké jídlo? Koho neměl v Masterchefu rád? Mají porotci rozdělené role, i to jsme probírali. To je pravda. Jak jim porotci radí, třeba nejenom v tom, jak vařit, ale jak používat spotřebiče. A nebo jestli by Masterchefovi pomohl třeba Zdeněk Pourech, anebo bavili jsme se o tom, jak vylepšit soutěž Masterchef. Takže to je asi všechno, my se těšíme na další díl a mrkněte na Hero Hero. Mějte se hezky. Čau. Čau. Tak ahoj všichni, my vás vítáme, reality show podcast se mnou Jaroslav Volach, Jakub Děkan. A dneska naším hostem je Givi, a.k.a. Givinar Kříž. Givi, my tě zdravíme, ahoj. Čau, Já musím říct hnedka na začátek, že samozřejmě pro naše sledující, proč tady jsi, protože jsi právoplatným účastníkem reality show, protože nás podcast je, náš podcast. Nebudu podcast, dělat, že to nedělám. Náš podcast je o reality show. Jasně. Takže hlavní důvod je teda... Masterchef, ale mimo jiné jsem si tam taky dočetla, našel, že scénárista, hudebník, co všechno vlastně, i herec? No, udělejme to takhle, řekni nám, kdo jsi, to bude všechny zajímat. Dobrý den, já jsem Givinar Kříž. ale hlavně, musíme se pozastavit u toho jména. Jo. Givinar. Hele, to je jednoduchý docela, moje máma je Gruzínka, táta Čech. Ale jsem jako normálně Pražák, jsem se narodil tady, okay. Ale vlastně tak mám gruzínský jméno po dědovi Givi. Úžasný. A oni to tady tak jako trošku počeštili, že říkali, že to vlastně jako nemůže být jméno, že to je moc krátký, taká komunistická paní na úřadě. Jo, jako Givi, jo? No, že nemůže být. Já jsem ještě jako 88. ročník, takže jsem se narodil jako za komunismu. Aha. No, takže paní řekla, že rozhodně ne, že to zní jako přezdívka, tak to naši museli jako nějak... poslovanštit vlastně, okay. takže vymysleli jako Givinar, takže to je úplně jako vymyšlený jméno. Jo, to je vymyšlený? No. Ne. No. Protože jako tvůj děda se jmenoval přímo Givi. Jenom Givi prostě, no. A ty máš normálně k tomu vymyšlený Ar. Givinar. Ar. Nar. Givinar. To je šílený. Ty vole, nehustý, kámo, to je zajímavý. Ale všichni mi říkají Givi. Ty vole, tak to je, jak kdyby mě řekli, že se budou, že se, hele, Jara je zkráceně nám, vole, takže Jardanar. Jardanar. Víš, Jardanar. To zní dobře, ale Jardanar je to je jak Ragnar. Ragnar. To je jak Viking nějaký. Ragnarok, vole. Kámo, to je hustý. Takže Gruzie, jo? Mm. Já nevím, jestli si to pamatuju dobře, ale něco z toho Gruzií si vzpomínám i v rámci Masterchefa, že jsi tam něco zakomponovával, co se týče gruzijské kuchyně. Já jsem to zkoušel, jenom tam vlastně přinést takový ty gruzínský chutě. Mhm. Myslím, že jsem to měl v castingovém díle přímo, že jsem jako zkusil... Že jsou jako koření asi hodně, že jo? A tady ale, to nebo? Jakože hodně různý... Koření jako docela jo, ale spíš ty bylinky různý, jako zvláštní, jako estragon se používá hodně. Jistý. Hodně se používají taková kyselá vomáčka vlastně ze švestek, ze špendlíku, jaký různý, jako že to hodně specifická kuchyně. Mm-hmm, no. Mm-hmm. Hodně se používá jehněčí. No, nějak jsem to prostě zkusil jako zmodernizovat a dát jim to tam ochutnat a myslím, že to docela prošlo tehda. Mm-hmm. Gruzie je hlavní město Tbilisi, že jo? Jo, dobře to.
To je jediný, co jsem chtěl tady hodit očko, víš, kámo. Ty nevíš nic o hlavní město Slovenska je Bratislava. Ty nevíš nic o Gruzii, co, kámo, podle mě. Ale nevím, nevím. Já fakt jako nikdy jsem neměl nějak úplně blízko k tomu, jakoby... Zeměpisu. No, to jakože to, já nevím, kde je, vole, Ústí, kámo. Jako na nějakou stranu. Ale to, ale ne, Gruzie nikdy ne to. Ale viděl jsem jako spoustu dokumentů, protože moje babička, tak ta kouká Toulavá kamera. A tam zrovna, kámo, Gruzie, vole, tam je furt, kámo. Tam jsou vždycky ty starý babičky, ne, s těma šátkama. Jsou tam babičky, no. Kámo, tak jakože, ty bys řekl jakoukoliv jinou zem a řekl mi, že tam jsou starý babičky, tak tam budou. A s těma šátkama, vole. Jo, jo, asi šátky nosí jenom Gruzie, já jsem zapomněl. Já. Ne, ty vůbec nevíš, jak jsem to myslel, ale je to tvoje chyba, že se chováš takhle, nespím u tebe dnes. Jsou tam krásný hory, hele, příroda. To hornina. Tak. Givy, krom teda toho Masterchefa, zmiňovali jsme scénárista. Je tak. Je tak. Příležitostný herec? Nebo to vůbec ne? Skoro vůbec. Skoro vůbec. Když pár... tam nikdo není, když tam chybí lidi. Ale hlavně tvoje hlavní doména jsou reklamy. Hele, klipy hlavně. Klipy. Já jsem jako režíruju klipy s mým bratrancem Jordanem Hadžem. Takže vlastně třeba už posledních 6-7 let, možná díl, děláme klipy, jsme dělali třeba 50 klipů. A už jsme tak jako v důchodu trošku, už nás to... No přebídají to mladý strašně. Kámo, hele, mě, lidi, co mě točí videoklipy, tak jsou, vole, dvakrát, vole, jakože tak jim je 17-18, vole, a jsou fakt šikovní. Jakože, že v té... Že hrozně se posouvají, no, extrémně. Protože ty technologie se vlastně strašně, jako, se to jako strašně zjednodušilo, takže ti doma, vlastně stejně jako s hudbou, že ti doma prostě udělá 15. týpek, prostě. Udělá bombu, co hrajou prostě to ve světě. To je pravda, no. Takže jako... Hele, mě třeba točí klip, teď klipy jako Nikita Rublev, kámo, a to, to je 23-letý kluk, který prostě je strašně talentovaný a točí videoklipy Kontrafaktum, Refiovi právě a Hektorovi, víš, a všem, no, tady dělám. A je strašně jakože talentovaný. To je skvělý, 23, no. Ale víš, hlavně jako... je hustý, jakože mají 23 a já už ho znám na té scéně jako dlouho. Hrozně dlouho, víš, jakože když mě, fakt šikovný. Kluci, když mě s ním seznámili, tak já už jsem myslel, že mě jdu seznamovat s nějakým 30-letým týpkem. No, a oni mi řekli, že mu je 21 tenkrát, když jsem ho poznal. Já jsem to nechápal vůbec. Jako, je hustý, no. To je hustý. Jako v tomhle máš úplnou pravdu, že ty mladí lidi fakt, jakože ty vole, jak říkáš, že vy jste v tom už veteráni, kámo. Veteráni, ale hlavně jsme šli do důchodu jako dobrovolně, že už nás to moc jako... Poměr cena výkon je docela hustý, jakože to vlastně moc nevydělává. Na to jsem klipy, se tě chtěl právě zeptat. Že jako, to investuješ strašně moc energie vlastně, a je to vlastně strašně moc nervů, náročný, prostě obrovský štáb, je to strašně vlastně drahý to natočit a pak z toho vlastně jako nic nemáš, kromě toho, že si něco můžeš dát do portfolia, ale když už máš v portfoliu 50 věcí, tak už jako ti to moc nedá, ti to za to moc jako nestojí. No. Takže jako reklamy jsou ta cesta, ale tam je hele, to... ale to říkají všichni. To říkají všichni, jako že v uvozovkách filmaři, že reklamy, vole, tam si prostě vyděláš prachy aspoň. No, a tam je to zase takový hodně uzavřený rybníček vlastně, kde... Se moc jako nedostanou lidi zvenku, to, moc se tam jako nepouští do toho rybníku, protože tam jsou prostě... Ale já to chápu, protože se tam vydělávají prachy. Právě, no. Tak bývá, no. Givy, co se týče Masterchefa, tak já jsem tě bral ze začátku jako... Já nechci říct jako úplně trolera, ale jako, že jsem o tobě věděl, že jsem se dočetl, vím, kdo jsi byl, kdo jsi. Okay. A vlastně si mi přišel takový, jako, že jsi to tam šel jako, zkusit jako z recese, na čež vlastně ses dostal až tuším do top 6, myslím. No. A vlastně si prokázal jako velký kvality jako v rámci vaření. Jak ty jsi to měl, to postavení tvoje, zkusit toho Masterchefa? Jako? Řekni ten pravý důvod toho, proč jsi tam vlastně šel. Já jsem tam šel, takhle, mě tam přihlásil vlastně kámoš. Aha. Mě tam přihlásil kámoš a já jsem z toho byl vlastně jako hrozně nervózní. Takhle, já strašně nadvařím, nebo tou dobou jsem vlastně, v té době jsem vlastně teprve jako skoro jako by začínal, nebo už jsem třeba 3 roky jako vařil jako hodně, jako že mě to hodně bavilo. A tak jsem se strašně, tak jsem se jako hecnul, že to prostě dám, že to zkusím. A takže jsem tam šel vlastně jako i docela jako vážně, jsem si to jako nedělal. Jo? Už jsem mluvil zprostě tady? Jo. Kámo, tak můžeš úplně všechno, kámo. Dobrý. Nic, že jsem prostě jako, tak jsem prostě nedělal jako ale že jsem si říkal, že to fakt jako zkusím, že když už tam jdu, tak jsem se jako vyhecoval, šel jsem tam a zbytek jste viděli v televizi, no. Hele, já se tě zeptám, jak jsi to měl, jakoby,
v těch dalších kolech? Hmm. Cítil jsi jako, že to je jako fakt blízko? Hele, jo, já takhle, já jsem strašnej flagmouš. Já jsem to vlastně moc neprožíval celý, což je jako možná jedna... Ale jako není. V té televizi, v té reality show to moc dobře není, protože to je celý založený na emocích a tam prostě chceš... Tam chceš lidi, aby brečeli, aby byli úplně v psychu, vystresovaný a já jsem prostě si to jako užíval strašně, ale zároveň jsem byl hrozně jako v klidu celou dobu. Mm. A moc jsem to jako moc jsem to neprožíval, což mi vlastně asi i ublížilo docela. Hele, vaříš do dneška? Vaříš doma prostě? Úplně totálně moc, furt. Fakt, vaříš je to moje úplně jako největší vášeň, takový jako hobby. Takže prostě no. Řešíš taky to, hele, tyba, tamhle mají dobrý maso, tam si budu chodit kupovat maso a tady to, že samozřejmě. Není to takový, že jdeš do jednoho krámu, nakoupíš maso a úplně všechno k tomu. Jo, jo. Ne, hele, já vlastně se od té doby vlastně jsem se strašně zblížil jako s lidma z gastra, vyloženě, takže jsem vlastně jako v té partě těch lidí, co tady jako dělají gastro vlastně celý, lidi z ambiente, lidi z různých jako restaurací, šéfkuchaři, a jsem vlastně mý jako nejlepší kámoši teďka. Takže se s nima jako vzdělávám a furt to prostě furt řešíme jenom žrádlo. A chtěl bys si do budoucna jako dělat něco s jídlem? Ty jo, ne, nechtěl. Chceš to dělat jenom pro sebe? Jo. Hele, protože jde o to, že vlastně kdyby si chtěl něco jako otevřít nebo dělat něco jako profi v té branži, tak to prostě musíš tomu obětovat vlastně úplně celý život. Že to je strašně náročný. Časově, psychicky, je to vlastně strašný jako, musíš to prostě odevzdat úplně naplno, takže to by pro mě v mém případě by to znamenalo. Mě by to bavilo, já jsem schopný třeba jako strávit 12 hodin v kuchyni, už jsem i párkrát vařil prostě s klukama, jakože normálně jako v provozu. Mm-hmm. A mě to jako strašně baví. Ale musel bych jako obětovat vlastně zbytek všeho, natáčení, hudbu, kariéru, prostě jako to, co si jako buduju celou dobu, tak bych to musel jako obětovat. No. Mě by právě strašně zajímalo to srovnání, protože ty máš zkušenost zase ze Superstar a když si to tak vemeš, tak Masterchef je vlastně taková jakoby gastro Superstar. Uh-huh. Víš, jako, že ty tam máš vlastně možnost v tu chvíli jako vyletět, jako nějaký ne úplně jako top kuchař, ale jako známější tvář, která má co dočinění s gastrem. Mm. Jestli je to asi mnohem těžší, ne, jako než ta Superstar, jako se nějak uplatnit a hlavně ta práce potom je daleko asi těžší, než jako zpívat. Nebo víš, jako že mě zajímá ten poměr, jestli se to vůbec dá porovnávat tyhle ty dvě jako možnosti. Já myslím, že to je docela jako jednoduchý. Není to jednoduchý, ale je to, že to vlastně moc není jako vaření. Potom, když jako uspěješ co Masterchefovi třeba, tak jako většina těch lidí, jako co tam uspěla, tak vlastně jako nevaří reálně. Jestli se z nich stanou jakoby food blogeři, nebo jakože celebrity v tomhle jako oboru, takže to vlastně vůbec není o tom, jako, o tom řemesle, ale o tom, jak dobře se umíš prodat na Instagramu vlastně a jak hezky fotíš ty jídla, co děláš. Já neříkám, že ty lidi neumějí vařit. Vím o jednom, co opravdu neumí vařit, ale... Ale jakože většina lidí... A teď jak mi jdou v hlavě ty jména, ne? Je taky. Ten, ta. Jo, ne, ale že spousta těch lidí jakože fakt tam vaří úplně skvěle a ty se tím jako živej. Třeba jako Besky byla úplně jako skvělá a má strašný talent. Besky byla v té sérii, kde jsem byl já. Jo. Tak ta je vlastně strašně talentovaná, úplně skvělá a dělá to prostě úplně strašně dobře, ale vlastně nepracuje v kuchyni, není prostě jako, že není jako v gastru, ale prostě píše kuchařky, skvěle peče a vlastně se živí tím jako kolem. Vlastně Hele, já mám právě kamarádku, kámo, a ona také začala pít, víš, a dávala to jenom prostě, třeba něco upekla tady to a dala to na Facebook, vole, a za hodinu to bylo pryč. Víš, a vždycky to pekla doma a dělala právě takový ty sladký prostě věci, výborný a prostě tohle. Jakože to prodávala? Dávala to, no, jakože dělala takový krabičky, víš, a prostě ať už cukrový nebo něco takového, víš, tak prostě dělala, vole, větrníky a různý prostě takový ty zákusky. A kámo, dneska má obrovskou výrobnu a hrozně jí to jede. A furt to jede přes Facebook. Hmm. Že ona vůbec nemá otevřenou, vole, žádnou restauraci, nic. Ale jenom když jsou nějaký food festivaly, má tam malej ten a ona třeba tam přijde, kámo, vyloží to. A ona to za hodinu má pryč, protože už z toho Facebooku jí znají ty lidi, kámo.
A ona na tom dělá extrémní přesně love a hrozně jako, že víš, že ona k tomu vlastně taky, jako by ta sociální síť k tomu hrozně pomohla. A jenom tím, že to někdo zkusil, kámo. No. Kdo myslí, že z toho Masterchefa ze všech řad má nejlepší marketing? Že právě zvládnul tuhle tu položku úplně nejvíc? Hele, tyhle... Jestli to sleduješ vůbec? Jako ještě? Sleduju samozřejmě. Myslím, že ta Kristýna to vlastně udělala úplně skvěle. Ta Němčková, vlastně to byla úplně... To byla ta první v té řadě z Kašpárek, Kučuka a Sforejt. Tak ta to vlastně udělala úplně skvěle. A ta třeba ta je jako hustá. Ta prostě, ta fakt jako se tomu... Já jsem viděl, že snad i někde v zahraničí, no, právě, ta se tomu věnuje úplně jako na tý úplně jako profi úrovni, že jako dělá fine dining, že dělá prostě fakt jako to top řemeslo. Ona, jako, ona opravdu jako dělá prostě... Ona je opravdu jako člověk v gastru. A hlavně furt strašně mladá je, ne? Je strašně mladá a strašně jako hustá v tom, co dělá. Jo, to byla ta sympatická holčina. No, jo, ta mladá, no. To se fakt jako strašně respektuju. Pak teda, no... to je všechno. Ne. Omlouváme se, ale... Besky to dělá úplně skvěle, to už jsem říkal. Ona je fakt skvělá. Já furt čekám na to jedno jméno ještě. No. Já si myslím, že to je to jméno, který neuslyšíme. Hele, a myslím si, že uslyšíme až na Hero Hero. To je přesně to, co já si myslím. Ale ten člověk jako vydá kuchařku, co se jmenuje Matla, takže jako... Já jsem to věděl. Já to taky věděl. Ale my jsme ho tady měli před třeba týdnem. Okay. Já mám strašně rád, Romana. No, on je hrozně milý, jako, sympatický. Je ale... úžasný. Jako. No. Ale prej, on je milý, sympatický, já neumí vařit moc. No. Fakt, jako máš ten pocit? Hele, jo, já myslím, že jo. Nebo jako, nevím, nevidím to z něj. Ale jako, krávo, ne, já ho neznám takhle osobně, ale to, co jako... Nezdá se mi to jako... Nezdá se mi to moc. Ale hlavně, když vydáš prostě knížku, co se jmenuje Matla, tak je to vlastně... Ale je vtipný, tak si potrhneš to, no. Že si Matla. No. Je vtipný, že to říká člověk, co má co dočinění s projektem Kapitána Dema, jako. Víš, jako. No. To je další věc, kterou bych chtěl probrat, jako. Probírej. No. Že, ne. Jak mě to nechává vykoupat, ne? Ne, jak... Ty jsi byl asi u počátečního vzniku toho projektu. Hele, ne. Ne? Jsem naskočil, ale jakože v těch, třeba před 7-8 lety jsem naskočil, jakože dřív to bylo úplně, jakože úplně underground, kdy on byl, to bylo úplně, jakože úplně Androško, že v koncerty v Kafe v lese, tam jsem na něj byl jednou a tak. A pak Kafe v lese, tam jsem taky hrál. Že to byly úplně jako úplný začátky a já jsem pak naskočil před tou deskou, kde jako Trendsetter, to byla vlastně ta první jako věc, co to jako zviditelnilo. To bouchlo trošku. No. Hele, a jako my určitě se nechceme jako bavit jenom o něm, ale vy ho berete, jakoby Kapitán Demo je jako projekt prostě. No. Že to není jako člověk, že jo, vlastně. V vozovkách. V vozovkách jakoby je to jakoby člověk, projekt, ale my to děláme tak jako kreativní tým vlastně dohromady. Mm-hmm. Takže mě to vždycky zajímalo, víš, protože mě to hrozně zajímalo, protože na rovinu já jsem to nikdy necenil. To je jasný. Víš, protože prostě děláš hudbu, kámo, děláš s kapelou, víš, prostě vytváříš nějakou hudbu a pak najednou přijde někdo, kdo dělá vlastně, nechci říct, že se tomu hudba nedá říct, ale prostě pro mě to hudba jako není. Okay. Ale, vlastně to nemyslím jako zlé vůbec. O to vtipnější je, že to vlastně dělají lidi. Funguje. Ne, že to dělají vlastně lidi, kteří umějí dělat tu kvalitní hudbu. Víš, jakože asi bych dokázal nad tím mávnout rukou, kdyby to dělali fakt jako úplný břídělové, ale ty by to asi zas nedokázali takhle prodat jako lidi prostě. Jirka Burian je strašně, strašně úžasný producent. On prostě vydal 40-50 desek. I s Tomášem Klusem, ne? Myslím. Se všema možnýma. On je prostě absolutně jako master a pro mě jako tu hudbu dělá úplně jako skvěle i v rámci toho Kapitána, jakože je možný, že na té rapové scéně se to necení? Necení samozřejmě, pochopitelně. Myslím si, že ani nebude nikdy. Ne, to se nebude cenit, ale nám to je vlastně jako jedno, my jsme nikdy tu jako rapovou scénu jako já tomu rozumím, nedělali, my děláme vlastně jako písničky. Já prostě nedokážu jenom pochopit, proč jeho řadí jako rapera.
původně to je hrozně ale, zvláštní, víš, jako ale my, že... my jsme udělali i tiskovku, že jako odstupujeme z rapu, že se přesouváme do popu, aby nás už nechali bejt. Takže, tak to je hustý, no. Protože tam byl nějaký, tam byl beef z Izomandia jsem na tý... Hele, na... to bylo úplně... Kámo, to bylo na Andělech. A já jsem tam... A to nebyl beef ani... Ne, to nebyl beef. No. Promiň, že tě přerušu. A já jsem tam tenkrát seděl ob stůl a zrovna vy jste vystupovali, byli jste na pódiu a nějak právě kapitán Demo jako přišel do té části, kde sedělo celý to ISO a něco tam na ně jako to. Ne, a teď, to byl Jordan, ten můj bratranec, ale... nechci hodit pod bus, jako... Vůbec ho nehodil. Ne, ale... A Nintendo tam úplně stoupnul si a úplně tam začal startovat, takhle mám živým přenosem. Ale oni jste vyříkali, kluci, už. A jo? Z naší strany to byla taková vlastně... Blbost docela. Klukovina? Klukovina, ta. Já vím, že to bylo něco na benzínce, ne? To bylo potom... To bylo ještě dál. No. Ty vole, tak to pokračuje. No hele, já to, já, my jsme to tehda to byla prostě taková blbost, kterou my jsme to vlastně jako ani nějak extra nemysleli, protože jsme vlastně v té době ani neznali, reálně. Jo. My jsme vůbec jako nevěděli, o co jde, my se v rapu moc jako nepohybujeme ani nás. Teď je to oficiální. A... Prostě to byla taková jako blbost, která už je prostě pase, kluci si to vyříkali, bylo to zbytečný vlastně úplně si myslím, ale skvělý. Ale to je jako všechno. A počkej, no. A vy když vystupujete jakoby s kapitánem Demem, tak ty jsi s ním na stage? No jasný. A co, a hraješ něco? Nerepuju. Jo. Nerepuju, zpívám. Jo, vlastně jste odstoupili z rapu, takže... Počkej, ale jak dlouho s ním vystupuješ? Já jsem hrál na jednom festival v Plzni, no. A oni tam byli jenom ve dvou. Ve dvou? Možná s DJem ještě. Jo. Hele, to možný, já nevím. 90% koncertů jako hrajeme spolu. Fakt, tak je zvláštní, občas se stane, že tam je jako sám, a je to hodně jako málo. A byl s ním starší týpek, vodost starší týpek, s ním vystupoval. Tyhle, nevím. A bylo to v Plzni na Summerfestu. Tam jsem si hrál určitě, tyhle. Fakt? No. Tyhle, to si nemohl být, ty kam. Já bych si tě pamatoval. Já jsem úplně jako taky změněný. Schápu, no, ale týpek vypadal, jak kdyby mu bylo 55. To možný, tohle nevím. Ty vole, taky nevím, no. Ale to, no. No. Kámo, jak moc tě baví ten projekt? Tebe jako, co se týče nějakého sebeukojení prostě jako. Baví tě to? Mě to baví strašně moc. Jo? Mě to záživí hlavně. A baví mě to, protože jsem u toho jako skoro jako od začátku vlastně. Mm-hmm. A hlavně mám na starosti tu kreativní jako stránku, tu vizuální stránku, všechny ty fakt, klipy. Fakt jo? Tak to máš ty na starosti. Všechny ty klipy vlastně jako, že jsem točil já s Jordanem a vlastně vymýšlíme i Lidl. To jsme jakoby, to je tajný, to se nesmí říkat, kdo to dělal, to máme ve smlouvě, ale jako vymysleli jsme ty scénky a ty scénáře. Jestli je něco top u vás, tak Lidl za mě byl fakt jako skvělý. Okay, dík. No, fakt, jako Lidl mě hodně bavil, jako. Fakt, to mě, jako to mě naplňovalo třeba mě. OK. Nás to taky bavilo, ale prostě takhle ve zkratce jsem vlastně jako jádro toho projektu, spolu vymýšlíme texty, songy. On to má hrozný jako rozmach, ta věc. Mm. Pochybuji, že jste se někdy slyšeli jako celou desku v kuse. Ne. Právě. Že, já znám jenom Zlatíčka. No právě, Zlatíčka to je úplně jako, že... Ústřel, co bylo prostě jenom takový jako song, co byl na jedné desce, úplně jako náhodou a úplně náhodou se to bouchlo jako to bouchlo a my vlastně už nás to vůbec jako nereprezentuje ten song, máme toho jako dost už reálně, ale lidi to ale prostě chtějí. Ale s tím nic neuděláš, s tím nic neuděláš. Hele, já myslím, že Kuba třeba o tom může taky mluvit, viď? Že máš prostě obrovský hity s velkýma číslama a že některý tě určitě ani nebaví zpívat. Mm. Máš to tak? Jako, jo, mám to. Jsi se ani nezeptal na to nikdy, vidíš? Mám to asi podobně, jakože už cítím, že to není úplně ta reprezentace, no, jak o tom přesně to mluvíš třeba... ty, jakože se snažím už... Už nejsi Kuba Děkan z ráno. No, je to tak, nebo? Jo, jakože ne, ale spíš třeba jsou písničky, které podle mě to znáš, které uděláš a v ten moment cítíš, že jako se stotožňuješ, ale prostě po pár letech cítíš, že jsi vlastně úplně někde jinde, ale ty lidi, kteří tě poslouchají, tak tě vlastně chtějí furt tam v té roli, jako. Hmm.
A to je podle mě jako úděl muzikanta, ale vlastně je to, hele, když se vlastně dostaneš do tady toho, tak je to vlastně výsledku to nejhezčí, co jako muzikant může zažít, že jo. Jako. Jo, protože vole, od 95% muzikantů se nikdy nedostane na to, aby jim hitnul ten hit, viď, a no, prostě a měl si fakt štěstí. Já taky vlastně mám 4milionový hit, ze který jsem nejvíc šťastný na světě, ale já ho ještě furt rád zpívám, protože je to jenom rok, že jo, nebo rok a půl, takže furt ho rád zpívám, protože je to. A když si vemeš, že hrozně zpěváků, který ani jako na milionce nikdy nepodívají, víš, jako, že to, ale já jsem se tě chtěl zeptat, že když takhle zpíváš s ním a když si teda jakoby vlastně vypadáš úplně jinak, poznávají tě lidi? Hele, skoro vůbec. Poznávají, to je hustý. Já jako fanoušci doma mě poznávají samozřejmě, ale jsem spíš jako docela anonymní. Tyve, tohle se mi líbí, kámo, třeba u těch kysáků, víš, jak jsou namalovaný a tady to. A vlastně oni jako, že jo, je uznají, jsou 100 let na scéně, vole, ale že by si je jinak, oni se odmalují, vole, a můžou prostě no, někam jít, kámo. Jenže ty jako normální no, třeba u nás kapela Dimitri, jestli znáte. No, znám, no. No, to je taky ale ústý. Jako, vole, můžou se na masky tady to a můžou někam jít, že jo, ale takhle ty, vole, některý ty, tak vůbec, to je. Co se týče toho Masterchefa, tak já jsem se taky dočetl, že ty jsi tam vlastně šel s tím, že už ses osobně znal s Přemkem. Takže tam byl jistý střet zájmu. Hele, jako nebyl úplně. Já jsem se s ním znal vesměs tak, jako že jsme se potkali někde jako na večírku a potykali jsme si reálně. Uh-huh. To byl jako ten level toho, jak jsme se my znali. Jo, ano, tak samozřejmě média to podají trošku jinak, že jo? No, jasný. Protože tam bylo jasně řečeno v tom článku, že ty si nemohl dostat zástěru od Přemka. No, jasně. Kvůli tomu. Bylo to tak, nebo ne? To je blbost. Hele, jako asi je to střed zájmu, když se s někým tykáš, nebo když jsme si jako dali někde čekal na party, ale tak je to jako dobrý příběh, reálně do těchto článku. Prý ty oni jsou chápři od dětství. Vždycky prostě musí být nějaký jako kolem toho postavený nějaký jako drama nebo nějaký to prostě proto to lidi rozkliknou ten článek, aby to prostě bylo něčím jako nějaký clickbait, dobrý. Nějaký clickbait trošku. Mm. Co se týče kuchyně, jaká je tvoje nejoblíbenější kuchyň, kterou za prvý rád vaříš a za druhý rád konzumuješ? Strašně rád vařím čínskou kuchyni. To mě jako hrozně baví, no. A takhle, pro nás, pro lajky, jako čínskou, jako doopravdy tradiční čínskou, ne, nebo polívku, jako... Jenom to zalívá. Můžu ti narvat na rypák. Čínská polivka. Teď hned na rypák ti můžu narvat. Ale trošku jsem vařil čínskou. Ty mě asi, inteligentní lidi, jako ty mě asi pochopí. Ale blbci jako já asi ne, no, to asi ne, no. Promiň. V podě. Ne, má tradiční čínskou, jakože... Je to hrozně to jako studuju, hrozně to jako baví, že vlastně to je úplně jiná kuchyně, než když jdeš jako do čínské restaurace, tady dáš nějakou jako M1čku. To mám rád, to je většinou, to je pikantní polívka. M1 je pikantní polívka. Já jsem to jako vyrůstal, ale teďka mě baví jako, že úplně jako autentická, jako real kuchyně čínská. A to mě baví všechno možný, to. A jaká je dostupnost, kámo, těch ingrediencí tady, jakoby, v Praze? Malá, ale je. Ale dá se. Dá se. Mm-hmm. A co se nedá, tak to se vyrobím. Já se jako vyrábím různý jako omáčky, fermentuju, dělám prostě... Já jsem se do toho fakt jako ponořil hodně jako hluboko, ale nejenom jako do čínský, ale celkově jako, že... Prej, úplně jak mu volá ten někdo, úplně kapitán nemohl, abych potřeboval tečky. A on prej, já teď fermentuju omáčky, kámo. Já na to nemám vůbec čas teď, počkej. No a mě zajímá teda, dokážeš nám aspoň říct v pár bodech, jak se liší třeba čínská od klasický, jako třeba vietnamský nebo thajský? Má svoje omáčky, různý kosojovky, chili oleje, hodně chili oleje se tam používají, používá se sečuanský pepř, což je vlastně jako pepř, který tě brní na jazyku, že to jako dáš a nebo tě jako rozbrní celá pusa, takže vlastně jasný. Takže to vlastně jako vyloženě jako čínský chuťový profil. Bývá i spika někdy. Že ti začne brnět držka. To spíš čelo, ale... ale to já to taky neznám. Já vůbec nevím. Minulý týden jsem necítil celý rybák. A to je spíš vietnamská kuchyně. Když jsme to. To je takový curry prášek. Tak. No pokračujeme. No, takže tak prostě. A souvisí to teda i s tím, co rád konzumuješ teďka? Je Čína to hele, number one? Já to mám nebo? Fakt úplně po každý jinak. Já nemám vyloženě něco, já se jako nejí...
nejoblíbenější, ale prostě baví zkoušet všechno možný. A na čem jsem si teďka třeba hodně ujel, a je to už jako fakt sick, tak to je chleba. Že jsem se začal pít z chleba. To už je pozdě, už je po covidu tyhle dva roky, ale to dělali všichni během covidu. Hele, moje babička peče chleba furt, nebo jakoby vlastně teta, ty vole, tak oni furt pečou chleba, kámo, to je úplně, vole, to je něco jiného. A já jsem se tam prostě strašně ujel teďka, takže jsem dělal, ale to je strašně těžký, že to vůbec jako ta pekařina je úplně, úplně jiný jako řemeslo, že musíš sledovat teplotu místnosti, vole, poznat, jak se to těžko chová. Šílený. Já jsem třeba upek jako 100 chlebů, než se mi povedl první. Jako. Fakt? No. Že se nedali žrát třeba vůbec. Ne, dali se žrát, ale prostě... Tak, jak, aby jsi byl spokojený placetý, prostě. No. No, takže teďka, to jsem teďka jako... Na tom si teďka ujíždím vyloženě. Aha, na chlebu. Mně se to hrozně líbí, kámo, jak pečou ten chleba jako dříve, jak se pekl v těch pecích, jak oni tam hážou v těch košíkách, víš? Jak to vyndávají a vlastně ten... ta struktura toho chlebu je podle toho košíku, kámo, já jsem vůbec nevěděl, ty vole, to je taky zajímavý, kámo. Musíš vyndat z toho košíku, jinak by tam schořel v té peci, ale... No, ale to, jak to tam dáš no, vlastně, tak, on, tak ono to chytne ten, že? To je pravda, no, ten tvar toho košíku. Fakt? No, koukal jsi na mě jak na blbečka, víš? Já jsem nevěděl, že jsi mě chtěl zesměšnit, ale já tyhle věci znám, protože já jsem se totiž rozhodl, že příští rok jdu do Masterchefa. Já můžeš mi to tady říká třetí díl, no, já tomu nevěřím. To, ne jo? Ne. Tak budeš koukat, ty blbče. Tak tomu nevěřím. No. Budu v baři každý týden, že to podařím, vole. Udělám si YouTube. A bo. Co se týče české kuchyně, jak jsi na tom, klasiky? Hele, snažím se, dřív jsem to vůbec nedělal. A seš takový ten typ, který strašně rád to jako modernizuje, tu českou klasiku, nebo se držíš spíš takový ani těch... Ani ne, ani to nemodernizuju. Moje přítelkyně, snoubenka, žena vlastně... Třeba, tak to máš tři. Tak to vaříš hodně. Třeba to máš, jste čtyři u stolu. No, tak ta miluje českou hodně, takže... Sorry. No, bylo dobrý. Díky, že jsi mi pochválil vtip jednou. Díky. První věc za, vole, asi čtyři měsíce se mi povedla. Snoubenka, žena a přítelkyně. A máme otevřený šek. To je dobře, kámo. Jo. Jordan taky za asi v rodině. Pojď. No, tak ta miluje českou, tak tý vařím furt jako český nějaký věc, se snažím se to naučit a baví mě to docela, to jako no. Pokud se nemýlím, ty seš táta? Čerstvě před rokem, no. Já jsem ti psal zprávu, jsem ti gratuloval. Jo? Myslím, že jo. Určitě. To, takový to. Je to už dlouho. Že jo, si to určitě pamatuješ, že jo? Už je to rádka. A děkuji. Prý psal si tě zprávu, bre. To... Jo. Vážím si toho, děkuji. Jo. Já jsem byl úplně se narodila. Ne, to je jasný. Máš holčičku? Holčičku, no. Dobrý. A Málku. A to mě napadá, co třeba dětská gastronomie, kámo? Existuje vůbec pojem dětská gastronomie jako ale... něco pro děti, jako jak jim to uvařit, aby to snědli? To já vůbec necením právě. Ne? Nebo jako takhle všichni řešejí, že ty děti nesmí prostě, nesmí to být moc slaný, nesmí to být moc sladký, nesmí to být tohle, nesmí to být tohle, věci, kořeněný tak, tohle. Na to prostě úplně, my dáváme všechno, co jíme my. Jo? Ona je úplně jako nejšťastnější, tyhle. My jsme to měli podobně, no. Kámo. Já žral furt, vole, hotovky a minutky, a vole. Taky žere, a miluje, strašně miluje žrádlo a prostě furt žere jenom a jako jednou jsme to trochu přehnali. Hej, ty vole, jde celý buček z kostma, ty vole, holka, ty vole, ta byla celá rozsekaná. Jednou jsme to trošku jako přehnali, jsme byli v Portugalsku, někde v Lisabonu. Když byly třeba jako 3 měsíce, ty vole, nebo... Anka tam 4 měsíce, jak tam s náma byla. Mají čili pabričky, jste jí narvali na nějaký. Ne, to žere normálně. Ale já jsem jako žral ústřice, jak jsem vypil tu ústřici. A tam byla taková vodička prostě z té ústřice v tom. Tak jsem jí to jako dal. A ono to poje, mňam, se to strašně jako užilo. A na ní koukáme. A na ní si jako začala osypávat držka. Tak krásno. A my byli, dobrdá, tak zase... jako alergen, víš jak, to se vůbec jako nenapadlo. Ne, to je jak v Hitchovi, ne? To tady si Hitche, Will Smith. Tím brčkem, jak to bylo. Jsme jako málem zabili, ale v pohodě, jako za hoďku to zmizelo a bylo úplně jako v klidu. Ale... Na nás nekouká to jako sociálka a tak, takže v klidu. Dobrý. To je dobrý. A jinak žere všechno, je to super, takže nejsem jako zastánce toho prostě vařit special nějaký jídla bez soli pro malé děti.
Tyhle, taky jsem to někde neřešil, nebo neřešili jsme to, protože kámo, jako co, ty to naučíš bez soli, no. Kámo, a potom on se jí vytvoří nějaký ten, vole, a nebude moc přijímat ne, sůl, vole, ne. Jako víš, jako, nevím, taky mi to přijde hrozná blbost. Kámo, jsem začal smát, já tady mám poznámku k tobě jednu, no. A vůbec nevím, jako k čemu to souvisí, takže bych potřeboval, abys dělal, jako, že víš, o čem mluvím. Okay. Co je krávo. Že nesnášíš koně. Nenávidím koně. Já teď nevím, jestli to děláš, nebo jste v rově. Já tak je. To, jako, co, čem, bylo to něco z Masterchefa? Nebo? Nebylo, nebylo. To ne? Bylo právě něco z demo. Takhle jsem se vlastně dostal k demovi. Hele, já jsem vždycky v mládí jsem prostě nahrával nějaký blbosti na Facebook. To ještě bylo před YouTubem, nebo před tím, než vůbec byla tahle jako kultura, jakože blogerů, tak mě prostě jsem vždycky nahrával nějaký plý blbosti, jakože nějaký jako songy, co jsem si vymyslel na Facebook. A jednou jsem byl prostě v strašný kocovině, a tak jsem si sednul s kytarou a nahrál jsem písničku Nenávidím koně, ale koně mě mají rádi. A to si všimnul Burian vlastně a říká, tyhle, to je boží, okamžitě pojď nahrát na novou desku Dema. Tak jsem jel k němu do studia, udělali jsme z toho jako track normálně a od té doby se to jako táhne, no. Tyva, takže Nenávidím koně tě dostalo no, k Burianovi. Je to tak. Hodně dobrý. To není vůbec špatný, no. Já se s ním teď byl ale koně nenávidím furt. Já se s ním teď byl na svatbě s Burianem na toho DJ Herbyho. Jo? DJ Herby. Od Resta. Jo. Tak on měl svatbu a právě tam byl i demo. Jo, k němu chodí cvičit no, asi, kámo. Jo. No, tak tam jsme se potkali. Super. Hele, no tak my máme YouTubeovou část za sebou. Gibi, my ti moc krát děkujeme. Jasný. Budeme pokračovat na Hero Hero. Ano. Kde můžeme rozebrat nějaký to soukromíčko a můžeme rozebrat i třeba matlu. A tak dále. Takže určitě pokročujte s náma, děkujeme moc krát. Jaroslav Volach. Jakub Děká. A naším hostem byl a bude. Já vám vlastně můžu říct... Ty krávo, tak to. No tak povídej. No tak jdeme na to. Co nám můžeš říct? Ne, to je blbost. No, pojďte na Hero Hero. Nemám storku z toho, jak jsem vypadl právě v tom Masterchefu. To jako problém. To problém. Jo. Takže zákulisí Masterchefa. Takže, mějte se hezky. Čau. Ty když jsi tam nosil ty vždycky ty jídla, tak bylo něco, s čím jsi jako fakt nesouhlasil, když ti řekli? Největší tvůj zážitek z Masterchefa, ať už pozitivní či negativní, můžeš oba dva klidně, a potom jaká výzva tebe nejvíc bavila? Takže jsem takové celé jídlo jako vymyslel já a onoho a musel jsem jího to jako... Takže vlastně Beskytě je vděčná za to, že vyhrála. Je to tak? A do dneška nevaří sladký? Vařím. To, už tě to baví? Už mě to docela baví, no. Musel jsem se k tomu jako provařit a propracovat tyhle. Jaký je pocit to, že když vaříš, máš rozvařeno, máš úplně všechno připravený, vole, a najednou řekne třeba, vole, punčuchář. Ale víte co? Já bych si k tomu dal ještě knedlík. Mě tady nebude s***ný parchant mladý, co si o sobě myslí. Počkej, já mu to ukážu a zavařím tak jako královna. Takhle vaří Jiřina. Ty seš tam jakoby na táboře vlastně. Byl tam někdo, kdo vypad a řekl si jako v hlavě, konečně, tvoje, konečně, ty neumíš ani vajíčka, ty se sem dostala, ty vole. Byl tam někdo v té řadě už od začátku, koho ty si jako třeba s nějakým širším kolektivem z toho považovali za ohromnýho favorita? Byl jsem to asi i já, vlastně svým způsobem jsem byl jako, co jsem zaznamenal v tom kolektivu mezi těmi lidmi jako jeden z jako ty favoritějších. Porodci. OK. Trio. Kdo je tvůj nejoblíbenější? Já jsem říkal, že kdybych chtěl někoho jako svýho tátu, tak je to on. A oni říkají, nedělej to, prostě fakt to nedělej. Tak jsem, řekli mi to všichni tři, ale věděl jsem, že kdybych jim to dal, tak by stejně řekli, že to není tak dobrý. By stejně řekli, že to je nechutný, protože jsem je prostě neposlech. Na kameru. Jo, to bylo jenom jako, že se z toho hrozil, jenom se to dělá. A že už věděli, že to bude bomba. Jo. Prostě. Komu fandíte vlastně letos? Kdo je váš jako favorit? Nervová prý. No, ty to jsi to spálil? No, to jo, jak byl úplně hotovej s tobě. No to je spálený, to je v prdeli. Prý, není to hořký, a on. No, není to hořký, tak to dodělejte. Víš, jak tam byl Přesvědčili jste mě. Budu food blogger, prostě.